12 100 sledujících na Instagramu a 2600 na Facebooku. Takový zájem budí projekt 23letého Slováka Jakuba Pavlovského. Projekt Bookschooling je můj projekt, který jsem založil skoro před 3 lety a vzniklo to na základě toho, že jsem chtěl být aktivnější ve společnosti, takže jsem na sociálních sítích začal propagovat knihy, a to formou fotografií, na kterých sedím v tureckém sedě na různých místech. Bookschooling vznikl náhodou z Jakubova předchozího projektu. Rozhodl se tedy propojit čtení a touhu změnit společnost k lepšímu. Samotný Instagram na svém profilu instagramovém sdílel před několika měsíci jednu fotografii, tak byl takový docela boom, ale už předtím jsem měl docela dost těch sledovatelů ze zahraničí, třeba z Indonésie, a posílali mi fotky ve stejné pozici, jak já sedím, tak mi posílali své vlastní fotky. A zároveň třeba ještě se mi povedlo to, že se to dostalo až do základní školy v New Yorku, kde se učitelka tady toho nápadu chytla a pro své studenty, pro asi 70 žáků, já nevím, 10letých nebo 12letých, jim dala za úkol, aby se vyfotili na zajímavých místech z knihou, jak ji čtou zrovna, takže potom vznikla hezká série fotografií. Jakub doufá v úspěch svého projektu a do budoucna plánuje pořádat více akcí, jako je Daruj knihu seniorovi, Book Club nebo Instameet. Dle statistik přečte 84% obyvatel České republiky alespoň jednu knihu ročně. A jaký je vztah studentů ke čtení? Rád čtu třeba, když jedu do školy v tramvaji, protože se hodně nudím, cesta do školy je dlouhá. Tak můj nejoblíbenější žánr jsou psychologické prózy. No a za rok přečtu zhruba tak kolem 30-40 knížek, no. Nejradši čtu v parku, když je nějaký pěkný letní den, nebo po případě zase v klídečku doma, když je ta zimní večer. Pro Metropolitní univerzitu Praha Marek Hurt.